Krásný dobrý den, vítám vás u našeho dalšího videa a dnes se podíváme na to, co je to zrcadlení a jak vlastně tady s tímhle zrcadlením pracovat. Tak nejprve si řekneme, co to zrcadlení je a jak ho vlastně využít tady na té naší krásné dvojplamené a transformační cestě k duši. Zrcadlení je vlastně to, že veškeré naše okolí nám zrcadlí to, co my máme uvnitř. Takže často se stává právě, že se nám třeba některé věci opakují jak kdyby stále dokola. Jo, a je to tím, že my v sobě máme nějaký vzorec, který tam máme uložený. Může to být z našeho dětství, z minulých životů, může to být prakticky cokoliv, čeho si všimnete, že se vám takhle stále opakuje v tom životě. A tady je právě dobré nedívat se jak kdyby na to z pohledu, že ten druhý mi ubližuje, že mi něco dělá, ale já to třeba vždycky dělám tak, že se podívám právě sama do sebe. Co konkrétně mi vlastně tato situace chce říct? Co se tím mám naučit? Co vlastně v sobě mám, že se mi to pořád takhle ukazuje? A zrcadlit nám může prakticky kdokoliv, může to být člověk, můžou to být zvířata, můžou to být různé situace, do kterých se stále dostáváme a pořád jedeme v takovém křeččím kolečku, že se to pořád jak kdyby stále opakuje. No a právě největším zrcadlem je náš dvojplamen. Náš dvojplamen je naše 100% zrcadlo, které nám 100% vždycky ukáže, co v sobě máme. Můžeme si dát takový příklad. Já třeba, když se budu mít strach být sama, jo, třeba budu mít strach být sama doma, dejme si takový příklad, a budu jak kdyby s tím dvojplamenem, tak co ten dvojplamen udělá? Udělá úplně nádhernou věc, a to tu, že mě neustále bude nechávat samotnou doma. A proč? Protože já uvnitř mám ten strach. Já se toho bojím, nechci to zažívat. A dvojplamen je moje 100% zrcadlo, takže ten mi vždycky ukáže, co v sobě mám, na čem mám zapracovat a kam se mám vlastně posunout. Takže opravdu tahle cesta je úžasná v tom, že můžete takhle poznávat sami sebe, vlastně i z těch jiných stránek, jo, protože ten dvojplamen je zároveň taková i naše stinná stránka. Stinná stránka znamená to, že nám ten dvojplamen ukazuje věci, které my na sobě nevidíme, ale někde v tom koutku duše, nebo v té koutku v té naší osobnosti to tam je. Jo? Takže vy můžete mít nějaké přesvědčení, o kterém ani nevíte, a vlastně ten dvojplamen vám to bude takhle pořád zrcadlit. Takže pokud opravdu máte nějaké věci, které vám vlastně na tom dvojplameni vadí, tak se podívejte sami do sebe, ve které situaci se chováte stejně. Jo, takže opravdu vždycky podívat se sami do sebe, to je taková ta introspekce, jo, vždycky v tom hledejte to, co vám ta situace může přinést, co vám to může dát a co vlastně můžete udělat pro to, aby se to jak kdyby neopakovalo, ta situace. A právě na to přijdete tak, že se podíváte dovnitř sebe, v které té situaci se třeba chováte stejně. Jo, takže opravdu ten dvojplamen vám takhle v tom může hodně pomoci, jo, vás posunout právě na tu cestu do té vaší duše. A pojďme se teda podívat, jak na tom pracovat, tady na tom zrcadlení, co s tím všechno můžeme dělat a jak to můžeme využít. Takže určitě si začnete více všímat, jak kdyby těch situací, které se kolem vás dějí. Jo, většinou jsou to opravdu situace, které se vám dějí stále do kolečka a vy nevíte proč. Takže tam je opravdu potom dobré se na to podívat, co tam v sobě mám, že se mi to neustále takhle zrcadlí do kolečka. Když budete mluvit s druhým člověkem, tak si pečlivě všímejte toho, co vám říká a jak se chová. Jo? Protože ten druhý člověk vám ukazuje vás samotné. Všímejte si také toho, co vám právě v té dané situaci nebo na tom člověku vadí. Protože to jsou často věci, které my v sobě máme, které i my třeba děláme, jenom si to neuvědomujeme. Jo? Takže v podstatě, když mi něco vadí, tak už vím, že něco v sobě mám, co mě to jak kdyby takhle vygraduje to, že mi to vadí. Kdybych to já v sobě neměla, tak vlastně ta situace bude tak, že to se mnou nic neudělá. Jo, budu naprosto v pohodě, budu to přijímat tak, jak to je. Pokud mi to vadí, tak mám v sobě něco, na čem je potřeba zapracovat a podívat se na to. Takže opravdu to, co třeba nám vadí na těch druhých, tak jsou právě ty naše nespracované emoce, pocity a právě ty vzorce, které máme v sobě.
Takže opravdu pokud ve vás ta daná situace způsobí nějaké emoce, tak je právě potřeba se podívat na to, co to spustilo, které emoce mi z toho vyplynuly a jak bych na nich mohla zapřemýšlet a pohnout se vlastně dál. A právě i v tom dvojplamenném vztahu, pokud jste v kontaktu s dvojplamenem, vydáváte se třeba, tak si všímejte toho, jak se právě chová, co se vám na něm líbí, co se vám na něm nelíbí, co vás jak kdyby provokuje k tomu něco, abyste mu třeba řekli nebo udělali. Takže, ale podívejte se také i na ty stránky, které se vám na něm líbí, protože ty stránky máte v sobě, jenom je nevidíte. Jo? Takže ten dvojplamen vás může takhle určitě krásně posunout. Jo, vy tam třeba budete na něm obdivovat třeba to, že dokáže, když to vemu z mého příkladu, tak já se bojím cestovat, takže zase ten můj dvojplamen cestuje hodně a tím mě vlastně ukazuje, čeho já můžu v tom životě dosáhnout, pokud překonám ty svoje strachy. Jo, takže opravdu berte to jako takovou příležitost, tady to zrcadlení, posunout se právě dál, jo, nebýt právě v té roli oběti. Jo, že já jsem chudák, mně se to furt děje do kulečka a tady tohle, ale je potřeba jak kdyby to zrcadlení brát jako takový nástroj, který nám právě na té naší cestě, ať už jsme na dvojplamenné cestě, transformační cestě, na cestě k naší duši, tak vždycky je to dobré brát jako takový nástroj, který nám právě může pomoci posunout se dále. A je potřeba přepnout se právě do role toho tvůrce, a podívat se na to, co konkrétně mi ta situace chce říci, v čem já se můžu posunout a co já vlastně můžu třeba všechno v tom životě dokázat, pokud já budu chtít. Tak to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že jsem vám zase mohla nějak pomoci, dát vám nějaký pohled. Určitě tady ten pojem už hodně z vás zná, někteří třeba ne, ale třeba jste si našli nějakou informaci, která vám pomůže zase na té vaší cestě přijít dál. Takže děkuji vám, že jste tady se mnou byli. Pokud se vám má videa líbí, určitě dejte odběr, dejte like, ať nepřijdete o nějaké další videa. A pokud budete chtít, tak se budu těšit určitě třeba i na nějakou spolupráci s vámi. Všechny odkazy najdete dole pod videem, tam se můžete podívat na všechno, co vám může na téhle krásné cestě pomoci. A já se už budu těšit zase někdy příště u dalšího videa. Ahoj!